Bacha bez Pana, tak jedeš bez Pana dneska, ne? Tam to už taky, no, to se na odjet. Budeš chodit na hezky, Marty? Ráda bych, jenomže musí do té doby, já chodím ještě na hezky. Si přišel tadyhle od... No, jak jde, kde máš, pánu? Tomáš se to namočí, se povolí. Rukavice máš. Tomáš, tam se to namočí, jak se to zlepší. A to bude mokrý hned, neboj.
nějaký kuchový keře nebo? Máš nějaký čípek? Thank you.
za to. Sice nevím za co, ale za to. Tamhle to zapomněl, ale goly za chvilku vystoupí, jo. Chci vystoupit až na konci, jo. Ale tam v těch děrách ty kresy jsou, jo. Drásky, to se někdo dřív než já, prosím. Že to je dobrá reklama na napisy, až budou vymýšlet politici a jako komu dám státní zakázku, aby z toho něco chtěli. Jo, data systémová zařízení, tam to bude. Ten už má vymýšlený ten způsob, jak nám pošle ty peníze zpátky. Já jsem o vás neslyšel, ale teďko máte reklamy na billboardy. Jo, jo, nějak to bylo. A určitě máte přívrstvou strukturu řízení. No, bejvala. Takže bychom my tak práci měli, ale jeden z těch servisních ústavů akademie si hrozně hraje na jako na firmu. A ty mají tyhle tolik hosté vedení, že nikdo ani neví, komu velí. Normálně ředitel, pak je ředitel jako divize, pak je ředitel odboru, pak je ředitel oddělení, pak je ředitel týmu a pak je teda možná někdo, kdo něco dělá. Tak je ten tým. No, já jsem ale ten tým je většinou jeden člověk. Já jsem ve firmě taky před mnoha lety byl přímý podřízený majitele a teď už jsem, nebo teď už se nejde, já jsem ten management, tak už jsem byl asi jako na pátý vrstvě. Posílali jednou za rok takový ty dotazníky, kde si měl vyplňovat, jako jak se ti tam líbí a jak komunikuješ se svými kolegy a jak s ředitelem a jestli ti vyhovuje, no a jsem si vyplnil přesně podle pravdy, jo. Jako, jestli vím, kde je ředitel, tak jsem napsal, že nevím, jo. Jestli se mi s ním dobře komunikuje, tak jsem napsal, že perfektně. Jaká je úroveň komunikace, napsal jsem žádná. Jestli mi to vyhovuje. Jestli mi to vyhovuje, jak jsem napsal, že vyhovuje. Pak mě vyrazil. Jo, ale máte někdo? Já mám na to. V srubě takový debilní věcí, to bude to problém, to je normální vzor. Ale prostě to tam je takový čupík, aby to normální vzor. No, mám na ně utahováky, ale ne tady. Jako mám je, ale měl si říct. Normálně to mají v Olhozu. Sada Torxů, tak jako se prodávají kusy prostě na takový ty zahnutí ty a ty existuje sada, která má díry a mají normálně balu. Já to se zlepším. Jako mě to vyhovuje. Já nemám důvod vylejzat, že jo?
konečně vím, na co byla ta reklama. Aha, to fakt bylo na seznamu. Ne, na seznamu. To tam bylo zmíněný? Někde nějak, jo. Vy jste se asi přes centrum domluvil jako s tím. Já myslím, že v seznamu si jako odvali vlastně, že na to nepřišli sami. No oni potom zavedli toho pejska. Oni si pak dali do loga tu z toho pejska. Oni to hned učili. A dali si do loga nějakýho psa, který jako sice jiný než ten v té reklamě, ale dostatečně se to týklo. Že se mu v té lodi špatně sedí, jo? Když si tam dělá dírky pro nožičky. Akademiku, ta řeka teče na druhou stranu. Ale plave nějaký kladý, to je takový docela veliký. Thank you.
prší, tyjo. Thank you.
ten chromaj, ty vole. A vylezeš nebo nevylezeš? Kdo má sušenky? Kolik? Jak si klidně vyleze ta? Určitě zhora páté. Naší, ale nebudeš mít sušenku. Já mám Míša mi desátá pitlíka, mi dala sušenku. Dívej, to vyndávám. Co se tam dělá nahoře? No, bude skákat s tím poličkou. Už něco si dělí aferovi a pak to hlasí. Vaši kůce sušenku? A na kterou stranu budeš padat? Nechceš nastoupit? Chceš nastoupit, než kvůli vyleze zase? Jako u těch pálav prostě skrz se. Počkat. Tak se to přitáhně zoomem, ne? Thank you.
nepotřebuješ. Na videu seš? Jako to není úplně dobrý, jako. Bylo tak hodně, protože to vypadalo i hlavně jenom na druhém kopusu. Thank you.
čas udělat pápa. Thank you.
se mi chtělo jet s otevřenou pedlkou. Čvárce by to tolik nevadilo, tam stejně pár ležel na jedné straně. Za to tady není voda, no. Když najdeš, když ještě s toho obelem se otočíš a couváš, tak pak couváš. Tak prostě couváš, jo. Tam na tom místě, kde dělal ještě mám ten grát Mašinka s Vendulkou. Tak příště počítáme do dvou. Pokrčit nohy a normálně jako z letadla, jo, s parachutou. Takže takhle? Pak už jen plovat. No z toho máka se vypadávalo strašně špatně. Thank you.
Jirce, jste fajn. Hrozně hnusné. Požádání to lidé. Jak tam najednou zmizí pod tím horizontem, co? Jo, tady vlastně je ten dvoumetrový skok a musíte se trefit do toho půl metra, kde je to čistý, tak jsou tam mlácený. Ale to je ten náhon, co nemá čísla, to je rovnou turbína. Jo, to bylo na to, jo, ten automat, že?
Tam to budu jen přidávat. Takže jej trafnu.
zádech se necítím úplně bezpečně. Ten je za zatáčkou. Počkej, ale to je ten Jacku svý. Ten divnej ten. Kurva, ty víš. Thank you.
ty si ale umíš udělat nepřátelé. S těmi okulárami? Jo. Já pojď. Ať se nám zašaška. Thank you.
Katka taky? A Katka taky? Ale když to myslí, jak hodí s fotákem. Tamhle se fotí. Přejít na druhou stranu a...
Jede! Vašku! Ten tam je, ty vole. Vašku! Taková zábava to taky. Zabiješ ty zajce, ale. Kamarádství mezi vodákama, ty vole. Snadno chytíš nějakou ještě na hrobu.
jak jsou ty pálavé. Jak to tam vypadá, třeba už to někdo viděl. Kdybych jel vlevo, tak 3 metry od břehu. Vlevo 3 metry od břehu. Vpravo je dešet ty. Tak jeď. Tak to tam naper. No počkej, bude se chodit. Se přemlíká, kdyby měl plest.
Bojíš se? Thank you.
Thank you.
Nechci být mokrý, jo. Když jsi do té vody, tak to není. Stejně jsi mu nepomohl, ještě jsi mu rozbil loď. Jen první fázi. Tam jedeš, Vašku? To neumí totiž. Hele, až se otočíte, tak napočítejte do pěti a pak teprve zadejte, jo? Já ne. Yeah.